rozhodně hrdinové a hlavně hrdinky. Mám ráda příběhy žen, které nás inspirují, které nám jdou příkladem v tom nejlepším slova smyslu. Mám ráda životopisy, životopisné knihy a příběhy založené na skutečných událostech. Papírové knihy, ráda si jimi listuju, ráda si je beru sebou do kavárny, nebo třeba na zahradu, a nebo si s nimi ráda zalezu do křesla v obýváku. U mě vítězí postavy, od nich se vždycky odvíjí jejich příběh a ta jejich zápletka. Víc mě baví psaní knih, protože při psaní příběhů zapomínám na svět kolem, čas mi velmi rychle utíká, vůbec se nedívám na hodinky a nechávám to plynout, takže psaní knih pro mě není práce, je to radost. Nedávno jsem dokoukala seriál Made, služka, který je inspirovaný nebo vychází z předlohy knihy, kterou napsala autorka podle svého příběhu, je autobiografická a vypráví o tom, jak se z uklízečky stala spisovatelkou. Mám ráda citát Ernsta Hemingwaye, který napsal v knize Pohyblivý svátek, a v tom citátu říká, že jediné, co musíte udělat, je napsat jednu poctivou větu. A to se mi moc líbí, takže bych si přála, abych uměla psát poctivé a pravdivé věty. Je to svoboda, je to moje rodina a přátelé, tedy blízcí lidé, a je to psaní. Bylo jich víc, ráda jsem si hlavně v létě četla Winnetoua. Líbilo se mi tam to dobrodružství, ty prérie, ty dálky, samozřejmě koně, indiáni, kovbojové. Měla jsem taky ráda Popidlouhou punčochu a četla jsem i třeba Gabru a Málinku. Nedávno jsem se toulala po krajině, kam mě zavedl příběh, který rozpracovávám, a pak jsem zašla na hřbitov a tam jsem chvilku seděla a psala jsem jenom tedy poznámky do sešitu, ale asi je to zatím to nejdivnější místo, na kterém jsem psala, a jinak píšu, kde to jde, kde mám trošku volno a mám hlavně volné ruce, takže třeba ráda píšu i v letadle, ve vlaku, v autobuse, ráda píšu venku na zahradě, píšu ráda třeba i v kavárnách. Ráda bych se setkala s Eugenií, s plzeňskou hoteliérkou. Ráda bych se jí zeptala na pár věcí, zejména na to, proč dala přednost Jiřímu Janečkovi před generálem Haňcem, i když trošku tuším, ale jenom bych si to ráda ujasnila. Je to vždycky ta poslední, protože s ní trávím nejvíc času a jsem v ní nejvíc ponořená. Takže je to skutečně ta, na které pracuju, kterou promýšlím, se kterou trávím hodiny a hodiny během dne, a vlastně pořád se do toho příběhu vracím, a i když třeba na té knižce zrovna nepracuju, tak pořád jsem tak trochu s ní. Prozradím ale jenom to, že se ten příběh bude odehrávat mezi roky 1946 až 1948.